Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. V minulém týdnu proběhla zimní olympiáda dětí a mládeže České republiky. Za Plzeňský kraj v kategorii taneční sport postoupil i Jan Wild z Klatovského tanečního kroužku. Pravidelně se otevírá zájemcům taneční kroužek pod záštitou Domu dětí a mládeže v Klatovech. Organizují ho manželé Wildovi. Jejich úspěchy jsme si už před časem ukazovali. Mezitím se samozřejmě obměnili děti. Ta starší generace nám odešla už na střední a vysoké školy, takže děcka máme pořád. Zhruba 30 dětí je takovýto základ, který máme. A pokračujeme dál v naší práci tady při Domu dětí a mládeže v Klatovech. Naši tanečníci jsou ve věku od 3-4 let až do věku 16 let. Jezdí samozřejmě na taneční soutěže, ten nejstarší ten jezdí na soutěže třídy B. Samozřejmě jako v každém sportu se výkonnost nějakým způsobem rozlišuje. U nás je to od třídy mezinárodní, to znamená M, po ty začátečníky, to znamená třídu E. U soutěžících ve věku juniorském byla do minulého roku nejvyšší třída B. Momentálně od minulého roku začala i třída A, to znamená, že my momentálně reprezentujeme v podstatě tu nejvyšší třídu taneční, která se dá vůbec tady na českém tanečním sportu vidět. Trénujeme dvakrát v týdnu ve středu 2 hodiny, vždycky od 16:15 do 18:15 a v pátek máme také 2 hodiny. Samozřejmě soboty, neděle jsou potom soutěžní, jezdíme na taneční soutěže. Taneční soutěže v jakémkoliv sportu jsou v podstatě každý týden, většinou jsou to víkendové akce. My momentálně se zúčastňujeme třídy B nebo C podle toho, které páry bereme na ty soutěže. Jinak soutěže nás dneska momentálně čekají mistrovství republiky, kdy Honza vlastně bude tančit mistrovství republiky ve standardních a v 10 tancích. Na konci tohoto týdne odjíždíme na soutěž Hungary Open, kdy náš pár bude reprezentovat Českou republiku. Mezi úspěchy tanečního kroužku patří 8. místo na zimní olympiádě dětí a mládeže České republiky. Kde jsem byl nominován jako jediný pár z Plzeňského kraje s mojí partnerkou. Této akce se zúčastnilo 14 krajů a 14 tanečních párů. Myslím si, že tato akce byla velmi zdařilá a atmosféra v zákulisí byla velmi pohodová a přátelská. Soutěž se tančila v kombinaci 10 tanců, ale ve finále se tančily solové tance. Samozřejmě nedá se to obejít bez podpory, nám tuto podporu a zázemí zabezpečuje Dům dětí a mládeže tady v Klatovech. Díky němu už máme k dispozici taneční sál, ve skvělých prostorách můžeme trénovat. Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize Film Pro. Jenom vás zdravit a posílat pusu televize Film Pro. Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu. Sledujte v počítači i mobilním telefonu www.filmpro.cz.